Ahoj, tady Milan, já vás vítám u nového videa a tentokrát to budou klasické nákupy a novinky za předcházející měsíc, takže jdeme rovnou na to. Moc produktů tady tentokrát nemám, ale myslím si, že to úplně bohatě stačí a můžu se o nich aspoň trošičku rozkecat. No a já začnu asi úplně prvním produktem, který jsem koupil teďkon před pár teprve dny a to je tady ta micelární voda od značky Liren. Mají v DMku, mají tam úplně čerstvě nově, ale myslím si, že teď, když vidíte už tohleto video, takže už by mohla být ve většině vlastně prodejnách DMK. Najdete ji jinak, nebo já jsem ji bral v sekci v regálu, kde je přírodní certifikovaná kosmetika Alverde, tam najdete například a úplně vlastně dole ve spodní polici, tak tam byla, je tam micelární voda a plus je tam ještě nějaký zmatňující krém, toť všechno. Jinak tady ta řada zrovna od Liren je teda certifikovaná, má certifikaci EcoCert Cosmos Natural a tady ta micelární voda je teda konkrétně s měsíčkem, takže je vhodná vlastně pro všechny typy pleti, ale zejména pro pleť, která je třeba citlivá. Takhle tam jsou i kousky toho měsíčku, moc se mi líbí, jinak je to velký balení z 400 ml, takže taková klasika ve velikosti těch micelárek, co se standardně prodávají. Ale hlavně, co je velmi pozitivní, je její cena, protože stála 169 Kč, což si myslím, že není vůbec hodně a je tak tím pádem velmi, velmi dostupná. Takže určitě, pokud hledáte nějakou přírodní micelární vodu, která nebude stát moc peněz, tak můžete vyzkoušet tady tu. Jinak teda to složení jsem koukal, že není vůbec jako špatný. Najdete tam samozřejmě ten měsíček lékařský. Je tam i glycerin, vlastně, který i dopomáhá k tomu čištění té pleti a samozřejmě i k hydrataci pleti. A co se týká té micelárky jako takové, já jsem ji zkoušel asi tak třikrát zatím a úplně fajn za mě. Je to takový jako hezký tonikum, bych řekl. Dokáže i sebrat ještě nějaký ty nečistoty, ale určitě bych s ní asi neodličoval úplně kompletně celý make-up. Spíš bych ji používal na dočištění pleti. A nemusíte jí teda smívat, protože tam není nic, co byste prostě smívat museli. Ba naopak, ono to hezky jako sklidňuje pleť, takže to i hydratuje. Je škoda to smívat z té pleti. Má velmi, velmi jemnou vůni, takovou, která si myslím, že nebude vadit vůbec nikomu, protože je fakt opravdu velmi jemná. A mě třeba osobně na pleti ani nelepí, pokud by vás zajímalo to, jestli třeba lepí na pleti, tak mě osobně ne, ale to taky záleží na prostě typech pleti, každý to má trošku jinak a taky na použitém množství té micelární vody, kolik ji jako na sebe použijete, já používám tak standardně prostě na tampónek, ne úplně, aby byl plně hodně jako promáčený, tak akorát a úplně v pohodě. Ještě zůstanu u toho DMK, protože tu mám druhý produkt a to je tady ten sprchovej olej od Salus. Ten kupoval teda Jarda, já jsem si vůbec nevšiml, až pak najednou koukám na tu vanu a říkám, je, co to tady je novýho. A je to teda ve vůni červený pomeranč. Já jsem ho teda osobně ještě neskoušel, ale Jarda ho zkoušel, protože já se snažím dopoužívat to, co tam mám nejdřív, než začnu něco novýho, ale nevím, jestli na mě vyzbyde. Ale každopádně Jarda teda říkal, že je úplně super, že je fakt jako skvělý, že krásně, ne jakoby napění, ne jako klasický sprcháč, ale udělá takovou jakoby emulzi a že nádherně voní, což musím teda potvrdit, protože fakt jako opravdu krásně voní. Fakt jako krásná vůně. A že ho stačí teda malý množství, že on nevěděl, kolik má použít, tak použil trošku větší množství. Tohle to vidíte, co ubylo, tak je na jedno použití. A říkal, že teda příště už bude vědět, že určitě použije míň. No a má to 125 ml, nevím teda, kolik to úplně stojí, to jsem nezjišťoval, ale myslím si, že to zase tak drahý nebude, protože Salus není vůbec jakoby drahá značka vlastně. A co jsem koukal na složení, tak to je úplně v pohodě. Samozřejmě základ tvoří slunečnicový olej, v biokvalitě je tam i sezamový olej a tak dále. Myslím si, že tam je mandlovej anebo meruňkovej, teď úplně nevím, je tam rozmarínovej extrakt z listu.
a to jsou esenciální pak oleje. Takže to složení je jako jednoduchý samozřejmě, ale tak nepotřebujete úplně nic ultra, super, truper a myslím si, že to svoji funkci udělá a že to skvěle umyje a teda hezky to zhydratuje. Teda ne podle mýho, ale podle Jardy, co říkal, že je moc, moc spokojený teda tady s tím produktem. Minulý měsíc, tak nějak na začátku, jsem šel do Green Wave a to kvůli jedinému důvodu, protože jsem si chtěl pořídit nějakou péči na vlasy, nějaký nový šampon a pořídil jsem si, který už jste viděli u mě ve vlogu, tady ten John Masters Organics a je to jejich teda dva v jednom šampon i s kondicionérem. A je to teda pro suchou pokožku hlavy a tenhle ten obsahuje teda zinek a šalvěj, což jsou právě takové dvě složky, dvě ingredience, které pomáhají proti tvorbě lupů, pomáhají na tu vlasovou pokožku, jsou antibakteriální a navíc vlastně ji nemají přesušovat a mají i zmírňovat takovéto svědění. Jinak tam najdete i třeba aloe vera, která je taky skvělá, že jo, která i krásně sklidňuje. A kondicionér je to proto, protože to obsahuje pšeniční proteiny a jak je známo, tak ty pšeniční proteiny dopomáhají k lepšímu rozčesávání teda vlasů. A což já úplně potvrdit nemůžu, protože já nemám s tím problém, protože nemám úplně dlouhý vlasy. Ale co mi děvčata teda v Green Wave říkali, tak říkali, že prý jako super, že opravdu to jde znát, že ty vlasy se daleko lépe rozčesávají. Já jsem se toho nejprve trošičku bál, oni mi chtěli dát vzoreček, ať ho nejprve vyzkouším, než abych si ho kupoval, protože to není úplně levná záležitost, to si budem. A mě to stejně nedalo a stejně jsem si ho prostě pořídil, protože já jsem říkal, hele, te já vím, že si vezmu prostě vzorek, a pak už se nedokopu, už se nepřijdu a už si ho nekoupím, takže já musím hned, když mi něco zaujme. Akorát jsem se jich ptal, jakou má právě konzistenci, jestli je to spíš jako mléční, protože kdyby to bylo mléční, tak bych se bál, že mi to bude třeba zatěžovat vlasy a že se mi budou rychleji mastit, ale nemá. Má to právě gelovou texturu, díky hlavně té aloe vera, která tam je, má takovou na oranžovělou barvu ten přípravek, já vám to samozřejmě ukážu v prostřizích, takže to uvidíte. No a zatím jsem teda velmi spokojený, krásně voní, tak jako jemně, jemná, taková svěží, citrusová bych řekl vůně, že to je a jsem spokojený. Zatím ho teda používám krátce, takže nemůžu ho zhodnotit úplně naplno, abych vám řekl nějakou kompletní recenzi, jestli mi fungoval nebo nefungoval, ale co byste mi psali na Instagramu, tak jste mi psali, že jste spokojený, že máte tady tu značku, že používáte jejich šampony a že jste teda moc spokojené. A Green Wave mi právě psali, že ještě by se k tomu perfektně hodil ten jejich to tonikum vlasové nebo na pokožku hlavy. Teď nevím, s čím úplně je, ale na to už jsem taky koukal a to přemýšlím, že si taky právě pořídím, že to je takový super kombo tady s tím šamponem a že by to mohlo být pro tu pokožku hlavy ještě intenzivnější a ještě vlastně daleko lepší. Takže jsem říkal, že o další výplatě asi tam budu a koupím si ještě teda ten sprej na tu pokožku hlavy. No, má to 236 ml a tady to balení, jinak najdete tam ještě XXL balení, které je větší, teď nevím úplně přesně, kolik má mililitrů, ale samozřejmě cenově je výhodnější. Je to teda dražší, to velký balení stojí nějakých 1200, tohle to přes 700, ale zase se to opravdu vyplatí. To je jako vždycky, čím větší balení, tím samozřejmě výhodnější cena. Já teda u Green Wave ještě zůstanu, když už jsem ho načal. A mám tady od nich nově, co mi poslali teda na testování, ať vyzkouším. Já už mám odzkoušený jiný vůně a to jsou deodoranty, tady ty označky Crystal Spring a jsou to teda přírodní deodoranty, které obsahují magnézium a obsahují ještě trošičku sody. Tím pádem vlastně tady ty dvě složky zamezují tvorbě těch bakterií a tudíž eliminují takový ten zápach. Ale stejně to není úplně jako 100%. Samozřejmě to není antiperspirant, takže potit se budete. Pocení je de facto zdravé, protože to prostě musí být z těla ven. Tělo se tím pádem jakoby ochlazuje, že jo. A jenom to vlastně eliminuje tvorbu těch bakterií. Hezky voněj, tady to je právě novinka a to je zázvor a jasmín, ale mimo to tam najdete třeba i meloun, najdete tam směs vlastně koření a najdete tam i třeba citrusový tóny jako limetka, myslím, že tam je i citron a
Je to krásná vůně. Já jsem se strašně bál, když mi to přišlo, jak to bude vonět, protože si říkám, je, tak to bude dámský, když jsem viděl jasmín, ale ten jasmín je tam fakt jako malinko, jo? Jenom takový jako hodně malej nádech. Určitě tam není jako hlavní taková složka. Fakt tam cítím spíš víc ten zázvor a ty citrusy, spíš takovou tu svěží notu v tom. A varianty jsou teda dvě. Tady ta první takhle tekutá ve spreji, která má 100 ml. A druhá varianta, pokud máte rádi rolony, tak si můžete vybrat takhle v kuličce rolon podle toho, co je vám příjemnější. Jinak ta funkčnost, ta účinnost obou dvou těch deodorantů je úplně stejná. A jak jsem říkal, já už mám zkušenosti s jinýma, ty vám budu ukazovat pak už v dalším videu ve spotřebovaných produktech, protože už je mám spotřebovaný a jsem s nima spokojený. Myslím si, že ty přírodní deodoranty, tyhle ty jsou velmi kvalitní a mají krásně udělané právě ty vonné kompozice. A co ještě musím pochválit tady u těch deodorantů, tak je to, že ty vůně nejsou příliš silný a nepřehluší tudíž třeba váš parfém. Takže to taky kvituju, protože když máte pak silný deodorant, který je fakt velmi intenzivní a když pak na sebe dáte vůni a když se to spojí, tak to není úplně vončo. Teda alespoň pro mě, mně se to pak jako úplně nelíbí. Takže tady chválím to, že ty vůně jsou krásný, ale zároveň jsou jemný a nejsou příliš výrazný. No a teď bych vám ukázal poslední teda produkt z Greenwave, který mi právě poslali společně s těma deodorantama. A to je jejich teda úplnou novinku. A to je novinka od značky Corex Beauty. A to je vlastně americká značka, ale zakladatelka, já jsem viděl stream na Greenwave právě se zakladatelkou značky Codex. Ona je to nová značka, ona je na trhu myslím si, že rok nebo dva roky, takže je fakt opravdu nová. A mě překvapilo, že zakladatelka mluvila česky. A ona to vysvětlovala právě tím, že myslím, že má babičku nebo maminku, teď si už to nepamatuju, úplně nejsem si jistý. Tak mají český původ a vlastně ona žije, myslím, že v San Francisku. A ona tam babička, když byla mladá, vlastně tak tam jezdila vždycky třeba na nějakou dobu, na půl roku klidně, takže ona si tu češtinu takhle právě krásně udržovala a ještě si spolu doteďka volají, takže furt jakoby tu češtinu krásně udržuje. A mně se to teda moc líbilo. A líbily se mi i ty produkty. A ona vlastně teďkon vydala řadu Antu a to je řada, která je taková už fakt jako luxusní, ale i ta Bia řada, její zelená, je naprosto teda skvělá, takže fakt jako určitě doporučuji, vyzkoušejte aspoň jeden produkt od Codexu. Nebo oni myslím mají i miniatury, že si můžete koupit, nebo myslím, že i měli takový ty sady, takže klidně to. Protože oni ty miniatury jsou docela velký, takže vám vydrží na to testování úplně v pohodě třeba měsíc. Ale ta Antu řada, to je vlastně řada, která obsahuje složky, které jsou z Chile a jsou tam takové ingredience, které úplně nejsou typické a které vlastně jiná značka samozřejmě nevyužívá, i když neříkám, jo, každá značka má nějaké své ingredience, nějaký unikátní, které používá. Primárně teda já mám tady tu noční variantu, tady ten noční krém, je pak denní krém a ještě by měly přijít novinky ještě v podobě nějakého mistu, na který mimochodem se velmi těším. Má 50 ml, je takhle v tubě a je to vlastně airless balení, ta tubička. Když se vrátím teda k tomu složení toho přípravku, tak já vám řeknu ty ingredience, které to obsahuje. Samozřejmě tam najdete jako aloe vera, najdete tam kyselinu hyaluronovou, takový ty známý ingredience, ale ty méně známý, já jsem si tady teda vzal na pomoc počítač, protože já si to vůbec nepamatuju. Jediný, co si pamatuju, je murumuru máslo, že to obsahuje taky. Ale obsahuje to unikátní vlastně Antukomplex, vlastně M3 a je to patentovaná, nebo patentovaný komplex tří extraktů, které právě pocházejí z Chile a obsahuje to teda makui, matico nebo matico a murtilu. A tyhle ty tři aktivní ingredience jsou známé teda pro svou schopnost sklidnit podrážení a snižovat zánět. Tenhle ten krém je i právě vhodný pro ty z vás, co třeba
máte nějaké jizvičky po akné nebo trošku i takovou problematickou pleť a primárně i ten krém právě by měl po delším samozřejmě používání, ne hnedka, tak by měl tu pleť projasňovat, vlastně zlepšovat ten tonus a ten tón té pleti. A já ho používám teda opravdu teď každý večer, používám ho společně s Jardou a je moc příjemný. Ta textura je krásná, hedvábná, jemná, rychle se to vstřebá a nádherně to voní tak zase opět tak jako čerstvě, citrusově bych řekl, ale není to úplně nějaká extra přehnaná vůně. Takže za mě tohle úplně super. A ještě určitě bych vám řekl jednu informaci a taky takovou jako zajímavou informaci, jinak ono to ještě posiluje kožní bariéru, protože to obsahuje samozřejmě laktobacily, neboli probiotika a ty tam mají vlastně dvojí funkci. To, že oni posilují tu bariéru pleti, to je samozřejmě ta první funkce, taková ta užitečná funkce pro nás. A druhá užitečná funkce už pro ten přípravek jako takový je ta, že působí jako konzervant, takže se tam nemusí používat žádné parabeny a tak dále. Ty laktobacily perfektně dokážou právě konzervovat ty přípravky a většinou ty bacily, jsem chtěl říct, laktobacily, ty probiotika se používají právě v přípravcích, které jsou na bázi vody, máte v tom prostě nějakou vodní složku. Tu vždycky musíte nějakým způsobem konzervovat. Tak, ale vrátím se k tomu, co jsem vám chtěl říct ještě za poslední informaci, abych o tom úplně tady nekecal sálo dlouze. Tak je to, že vlastně na každý přípravek se nejprve provádí klinické studie. Ona opravdu dělá na všechny produkty, na všechny přípravky klinické studie a vždycky to máte takhle na krabičce, v tabulce přehledně napsané, kde máte uvedeno, kdy se ta vlastně studie prováděla. Tady je v roce 2020, prováděla se 56 dní a testovalo se to teda na 32 ženách. A máte tady i napsáno přesně procentuálně, jaké byly zaznamenané výsledky, jako je tady hydratace pleti, struktura jako kolagen, textura, celkové zdraví jakoby té pleti a tak dále. Takže to je taky velmi zajímavý a to moc chválím, protože to ne každá značka úplně takhle má. Takže to by bylo k novince od Kodexu, k jejich řadě Antu, ale určitě bych vám doporučil i koukněte opravdu na tu řadu Bia klidně. Oni teď teda aktuálně, když já točím tohleto video, tak mají ten noční krém teda vyprodaný, ale měli by ho brzy naskladně, takže já doufám, že už bude skladem, co se třeba, kdyby vás to tolik zaujalo, že byste si ho chtěli pořídit, tak se mrkněte prostě na jejich e-shop a klidně si to hlídejte, kdyby byl vyprodaný. Asi evidentně o to velký zájem, když mají stále vyprodáno. A mám tady další novinku a tentokrát je to teda novinka od české značky Canor. Vy víte, že Canor vlastně používá nebo vyrábí CBD, vyrábí přípravky péče o pleť, které jsou s CBDčkem, s konopným olejem, mají i čaje nebo čajové směsi, které vůbec nejsou teda špatný, takže ty vám taky můžu vřele doporučit. A oni teďko nově udělali takovýhle elixír pleťový, jmenuje se to teda Vitamin Booster a je to přímo teda vitaminový elixír, který teda obsahuje samozřejmě to CBD, obsahuje konopný olej, obsahuje bakuchiol, což je přírodní forma retinolu a velká výhoda nebo retinolu i vitaminu A vlastně, nebo vitamin A je retinol, tak velká výhoda toho bakuchiolu, určitě už jste o něm mnohokrát slyšeli, protože je to teď velmi populární ingredience, začíná to používat mnoho značek pro své vlastně výhody oproti právě tomu klasickému retinolu, protože ten bakuchiol není fotosenzitivní, takže on neoxiduje vlastně na slunci, takže ho můžete pohodě používat i ráno a nemusíte se obávat toho, že by vám třeba potom právě ten sluneční svit, že by vám to třeba podráždilo pleť nebo tak, což je další výhoda, protože ten bakuchiol není dráždivý, takže tu pleť prostě vůbec nepodráží oproti třeba klasickému retinolu. No ale mimo tady toho, tam samozřejmě najdete mnoho ještě olejů, vlastně celkem je tam 10 olejů, ten elixir je vytvořen z 10 olejů a já bych třeba zmínil, že tam je jako zajímavý makový olej nebo olej třeba z ostropestřce, teď jsem to řekl úplně
určitě špatně. A tyhle ty dva třeba oleje pochází od nás z Česka, ale myslím, že tam najdete i šípkový olej, najdete tam i arganový olej a tak dále. No prostě to složení je velmi pěkný. Také tam najdete mořskou řasu, která teda by měla být, nebo měla by plnit tu funkci protizánětlivou a taky by měla zmírňovat vlastně podrážení pleti. Tak to by bylo takové malé info tady k tomu elixíru, který má 20 ml, je v kapátku, má takhle tmavé sklo černé, a aby docházelo k nějaké právě oxidaci, kdyby jste to měli třeba někde ve světle, ale tak já to mám zavřený ve skřínce, krásně ve tmě. Je to suchý olej, nemusíte se bát, že by byl nějaký jako hodně mastný. Já jsem si totiž ze začátku myslel, že fakt bude třeba hodně hutnej, protože podle toho i složení, i podle té textury nejdřív na ruce, ale vůbec je krásně suchej ten olej, když to tak řeknu, a stačí ho opravdu málo aplikovat vždycky na vlhkou pleť. To si pamatujte, jakýkoliv vždycky olejový přípravek na vlhkou pleť. Upozorňuju vždycky, když zmiňuji nějaký třeba pleťový oleje. Já už většinou nepoužívám nic jiného. Mně stačí bohatě tady to, vyčistím si pleť, nanesu tonikum ve spreji, prostě nějakou mlhu, nějakou květovou třeba vodu, a potom hnedka dávám pár kapek do dlaní, rozehřeju a dávám na pleť. A bohatě mi to úplně stačí, už nepotřebuju nic jiného. Takže krásně se vstřebává ten elixír a taky je vhodný pro všechny typy pleti. Ta vůně je taková jemně dřevitá, citrusová, ale velmi, velmi opravdu jemňonká. Takže i pro ty z vás, co třeba nemáte rády úplně nějaký hodně navoněný věci, nebo vás to třeba nějak víc jako irituje, tak tady u toho oleje si myslím, že se nemusíte bát, protože ta vůně je opravdu velmi, velmi jemňonká. No a mám tady poslední tři produkty a ty mám teda z Elnina. O těch vám nebudu se tady rozkecávat úplně moc dlouho, protože já jsem vám to ukazoval v minulém vlogu, tam máte i přesně to složení v tom vlogu. A to jsou teda parfémy od značky Paco Rabanne, které mám z e-shopu teda Elnino. A první z nich je takováhle kráska ve fialovém obalu a to je Ultraviolet. A to je vůně, která je velmi jako stará. Ona je, já teď nevím, jestli z roku 2005 nebo mladší nebo starší, teď úplně nevím, ale vím, že na trhu už hodně dlouho tahle ta vůně. A slyšel jsem na ní chválu, já osobně jsem ji ještě neměl. Je to teda obrovský balení, ale ono tady to má 100 ml, tak i právě možná proto. A mě to připomíná nějaký jako futuristický, ne jako zbraň, ale prostě nevím, něco futuristického, jo? Protože takhle celý to vlastně mačkáte, tady tu fialovou část, když si chcete jako namonět. A tahle ta vůně je taková jako kořenitá, velmi jemně nasládlá. A myslím si, že bude vonět skoro každému, protože je taková univerzální, bych i možná mohl říct. A co se týká té výdrže, tak řekl bych, že tahle ta vůně je teda úplně nejslabší z těch tří, co tady mám. A nevydrží úplně tak extrémně dlouho, i přesto, že to jsou všechno tři toaletky, tak ale tahle ta je úplně nejslabší. Ale vůně jinak pěkná a myslím si, že není nějaká, že by jako obtěžovala hodně. Jo, takže se s ní můžete trošku namonit i třeba víc a není to takový, že by vás to úplně extrémně praštilo do nosu. Druhou vůní Paco Rabanne, kterou tu mám, to je moje milovaná Black XS. Tohle je moje srdcovka, tahle ta vůně, protože to je první vůně, kterou já jsem od Paco Rabanne kdy zkoušel a naprosto jsem si ji zamiloval a od té doby prostě tu vůni fakt jako zbožňuju. A já už jsem si myslel, že už ji přestali vyrábět, že už ji fakt jako nedělají. A ona se tam objevila znovu, takže evidentně jsem se mýlil a vyrábějí stále, což je dobře a to se mi ulevilo. A ta vůně má takový jednoduchý flakon, který se otvírá jako zipo zapalovače. A ta vůně naprosto nádherná, bože můj, já ji prostě naprosto zbožňuju. To je taková zvláštní vůně, která je velmi těžko jako i popsatelná, bych řekl. A ona je
taková jako už taky víc nasládlá, ale zároveň je i trošku jako svěží a zároveň právě je taková jako dřevitá, je tam ambravní i, ale prostě velmi zajímavá vůně a řekl bych, že i taková jako unikátní vůně, že prostě fakt jako nenajdete skoro nikde takovouhle vůni, nebo aspoň jako podobnou, nebo já jsem zatím ani podobnou vůni necítil. Co by mohla být podobná, tak to je s dalšími parfémy téhleté značky Paco Rabanne, protože to je takový jako pro ně specifický. Já nevím, čím to je, ale jestli to je tou kompozicí, jak to míchají, ale vždycky tam je nějaký jako tóny, které jsou pro tu značku specifický a oni jako ne všechny podobně, ale prostě cítíte tam to, že to je ten Paco Rabanne. Já už jsem to říkal i v tom vlogu. A tuhle tu vůni můžu jedině doporučit. Tohle je 100 ml, stojí nějakých 1100-1200, myslím si, že to není vůbec hodně, takže určitě po ní skočte a budete fakt jako spokojeni. A Black XS vím, že se dělala i dámská varianta, takže dámy se můžou podívat i klidně na tu dámskou variantu. Myslím si, že bude po ně trošičku podobně, ale bude asi více taková květinová, více trošku sladší, ale za mě fakt jako super vůně tady to. No a poslední vůní, kterou tu mám, tak je Invictus. A to je takovéhle balení, krásné, nebo je to hezky jako takhle zabalený v tom. Já ještě sundám, abyste viděli. Já vám ještě stejně ukážu v blízkém záběru zblízka. A tohle je teda Invictus, ale je to řada Onyx, nebo kolekce jako Onyx. A tohle je ze všech těch tří vůní úplně nejsilnější vůně. Právě v ní už cítím něco podobného, co je v tom té Black XS a co je třeba i v té zlaté cihle One Million, což je nejznámější snad jejich vůně. A má to představovat teda vítězný pohár Invictus. Musím říct, že mi přišly jako nějaký odpovědi na Instagram, že to vypadá jako urna. Což teď, jako když mi to napsali, tak opravdu to tak trošku je, trošku mi to připadá. Mně osobně se teda ten flakonek ale líbí a je takový jako docela dost těžký. A ta imitace toho kamene, toho onyxu, bych řekl, že je i vyvedená. Každopádně, abych se vrátil k té vůni jako takové, tak je nejsilnější ze všech těch parfémů a nejintenzivnější, takže ale přesto je to toaletní voda. Kdyby to byla parfémovaná voda, tak to by byla asi opravdu jako síla. Takže tady s tou vůní opravdu stačí jenom dvakrát se stříknout a dost, protože když to s ní přeženete, tak to může být docela dost obtěžující, tahle ta vůně. A to samý platí i třeba pro One Million, protože kolikrát jsem fakt to někde cítil, tu cihlu, a to bylo jako moc, až mi to prostě vadilo a bolela mě z toho hlava. Jo, jinak je to ale krásná vůně, zase taková jako nasládlá, kořenitá a velmi zajímavá a jedinečná kompozice zase pro Paco Rabanne. Ale opravdu bych to s ní nepřeháněl a mírnil se a tím pádem vám vydrží i aspoň díl, protože bohatě to stačí dvakrát a se stříknout a vydrží vonět fakt jako celý den, i přesto, že to je toaletní teda voda a na oblečení to vydrží prostě, dokud ho nevyperete. No a to bylo všechno úplně, takže jsme u konce. Já doufám, že se vám nákupový a novinkový video líbilo. Zase taková ta klasika, kterou jsem točil vždycky a moc se mi ani přestat nechce točit. Já vím, že teď jsou velmi oblíbený ty vlogy, ale zase jsem říkal, jsem se bavil s kamarádkou, že vlastně my, když jsme koukali dříve před prostě třeba 5 lety i díl na YouTube, tak byly takový tyhle ty klasický nákupový a novinkový videa. My jsme to úplně žrali, strašně nás to bavilo. A že teď se od toho trošku jako upouští, že všichni začali natáčet vlogy, protože samozřejmě je to takový jako jednodušší, není s tím tolik jakoby práce. A je to vlastně jako škoda, no, že ty videa už nejsou úplně to, co jako bývaly. Ale já bych tady ty formáty určitě chtěl zachovat nastálo, protože mě i samotného to baví. Vás to taky samozřejmě baví, mý věrný sledovatele. No a tím bych se teda tady s váma rozloučil pro tentokrát. Určitě mi napište dolů do komentářů, co vás zaujalo. Jestli máte třeba svou oblíbenou vůni, nějaký parfém od Paco Rabanne, popřípadě který teda.
a klidně mi napište, jestli vás zaujala ta novinka, co jsem vám ukazoval z Green Wave, ten kodex, ta značka kodex, tady ten kremštíček, myslím. No, prostě, co vás zaujalo, no. To budu určitě velmi, velmi rád. Tak jo, pokud jste i narazili na můj kanál nově, jste tady úplně nový, tak určitě mi zanechte odběr, budu za to moc rád a nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Taky budu rád samozřejmě, když mě budete sledovat na Instagramu, kde se všechny novinky dozvíte dřív než tady na YouTube. No a mně už nezbývá nic jiného, než se úplně teda naposledy, asi po třetí, rozloučit. Mějte se krásně a já se na vás těším u dalšího videa, což bude příští neděli. Čau.